Tak můžem. Přetočený na druhou stranu, Láďo, myslím. Pojď, jedem. Taky na druhou stranu. Tome. Docela dobrý. Pojď. Přetoč se. Pojď. Až to moc vysoko, ale hezky se natočila ramenama. Výborně. Pojď, Maty. Více otoč ramenama. Jo, jedem. Koukat se na zem, pojď. Hezky, Ondra. Pokrčuješ koleno. Pojď, Dane. Ty seš levák, tak ramenama do leva se musíš. Prosedaný takhle už, automaticky. Hezky, Tomáš. Pojď, jedem. Tím levým ramenem švínit dopředu, jo? Hezky, Pavle, pojď. Hezky. A více naklon dopředu, Maty, to je ono. Pojď, Vláďo. Dobrý. Ale je to takový nepřirozený, co? Je, no. Protože já mám kopy naučený zrovna. Naklonit dopředu. Teď si kopnou levou, tak musíš jít pravým dopředu. Hezky. Nezapomeň na to napnutý koleno, ale hezky. Jau. To je výborný napnout nohu a naklonit se dopředu. Chcete ještě někdo? Pojďte. Pojď. Dobrý, jenom. Dobrý. Zkus se koukat dolů na ten tenisák. To skopnul pravou teď. No. Pojď, Maty, ještě naposled. Hezky. Hezký kop docela. Fakt, vypadalo to hezky. Pojď. Hezky, to byl hezký kop. Šlo to i daleko. Moc jsi ho nadhodil. Jo, jenom si ho pust. Pokrčený koleno, Tome.